Jo, bacha, nám se stávalo, jsme chodili do jeskyně, že tady prostě úplně to přizařovat se nalekneš. Jo, ty pičo. Zmrt. Já jsem vždycky byl posled úplně nahoř. Počkej, kolik to bylo teďka. Já to mám taky nahoře. To je letadlo. Kdyby to je sedačky. Ukaž. Plus sedačky. Tak, jo, počkej, tak teďka nevím. Jste, my jsme to skákali dolů. Asi jo. To je ohniště, můžeme zapalit. Počkej. On. No je voda tam do nás, to se uhlasí. Je tady voda, jestli je další lano. Musíme dolů. Slajdně jako v větáčku. Já se bojím. My jsme v hlasu hluboko. Tady je motorovka Vortexy, našli jsme to. Vortexy, to je ona. Tak a pojď sem, ještě jen odcházit, tady by měl být někde, tady jo, tady, dva kanistry. Ano. Ale ty pokaždé, co tady přijde znova, tady budou znova kanistry, jo. Tady jsou ty lepky. Počkej. No akorát, že problém, teďka my nemůžeme se vrátit tady, kudy jsme přišli, protože... Tam musíme vylézt takovým speciálním tím, takže my musíme jít furt rovnit. Ano, čím na tu kostu, čím na tu kostu. Ou. Že mám takové... Počkej, pozor na to. Je mi líto. Ježišmar. Opa. Ne, to je, že se až sestřil. Mám benzín. Je to ještě něco? Jo, tady plno lootu. Ale hlavně já se bojím, že tam bude nějaký boss, jo, takže pozor, já se nepamatuju moc. Jo, ještě tu je pár mutantů. Čekej. O ne, mimina. Kamu, mě prostě jemne doza zmar, když nemůžu nic dělat. Kde? Co letělo? To je mimino! Já vím. A to nejsou hodné mimino, kamu, tak se musí zabíjet. To je fakt něco. A kolik to těch domorodců? Vortex povrtu nějaké ty flašky, které leží na zemi plno. Vortex, pojď sem Vortex. A jde rozbít. Tak a tady my potřebujeme dynamit udělat. Máš nějaké ty obvodové desky? Mám jednu. Taky jenom je. Vaka, vaka, dostaneš damage. Jo. A dojde ti ta pila? Dojde ti v ní benzín maximálně, já jsem se bral do kanistra, že jsem pojď. Dobro. Víš co, krej mě, já udělám tu bombu. Co? Hodinky potřebuji. Kamarám hodinky asi. To prdeláme. Ještě na dobíž hodinky, aby jsme udělali tu bombu. Neleží tu nikde. No jistě nedrpám muset asi trošku jiným vchodem, protože přímo tam k těm mutantům. Nemáš hodinky, Vortexy, v inventáři? Na levou, to batou bez jemi.
Siblings are missing. A ty si nemáš hodinky? Hodinky. Oba toho by si měl mít někde. Mám jenom baterie, kazety, magnetofon. A mám ty kyslíkové bomby. Jo. Tak pojď tu World Experimentu, kde teda. Jdeš? Počkej, nemám žádný armor, jestli musím něco nasadit. Jdeme? Jo. Pojďme tudy. Je to tam docela nebezpečné. Musím vrátit tam, jak jsme byli, jak jsme našli motorku, a mi mohlo by něco být ještě. Do kufra. Jo, díkáš. Čekaj. Máš? Nahoře byli! Takový. Yes! Tak počkej, já rovno vykrášním tu bombu. Ať tam bylo peníze, hodinky, izolepa, teda, jo, jo, takhle. A... Nice! Ještě jsem se podíval nahoru, jo. A alkohol. Yes, mám bombu. Oh! Oh my gosh, já se, já ještě si takhle, hm? Jsi hodin? Jo, hodin, že v celé jiskyně nebyl ani jedna hodinky. Tohle ještě se tam podívám. Já jako jsem viděl, že to bude někde na mrtvolu, ale já jsem neviděl tu mrtvolu nahoře. Není už. Tinky. A čul, kolik jsi? Počkej. Kdeš? Vyboč. Musíme už u toho být, jak to se naplní samo. Tak to jo. Ty někde palíš? Ale... Si je nejdřív odnesl někam. Nebo tady chceš upat? Ne, musím. Nemusím někdo jít. To furt na ruce ten armor? Jo. Ale já jsem přišel bez armoru teďka. Masku už určitě mám, že jo? To by se rozbila asi. Nemáš. Nemám. Tak možná trošku prodloužím ty hradby. Ještě, aby jsme byli bezpečí. Jo. Počkej, víš, ty tady ještě nic nedělej, já ti chci ukázat, jo? Já dívaj, jak je ten pařec. No. Tady je i dveře zrovna jedný. Tady dej to, tady to dej k zdi, dveře, a zase zdi až tady k té vodě. Takhle jo. Já se jdu něco ukuchtit. Tady něco přišlo. Jídlo, jídlo spalené už to bylo na chystané. Pocek si, pocek si, pocek si, pocek si, pocek si. Kámo, jak vysí.
tě, hej, to ty zmrde. Čau. On prostě vysí. Už se debil. Chod jem, než se přiblížíš. Z nich si ho štěba. Jo. Ježišmarja, to je dobré. Je šikana, tyjo. Tak a tady je, hele, můžu nechat jako trofej. Jak ho chytil, ne? Snacky, ten pak dáme asi do toho, do toho altánku, že? Já jsem ani nevím, že by tady prostě přišel, já jsem jenom šel, dosti už vysal. Kolik té vůry tady máme, ty vůsi? Jo, jo. Já jsem to dával, ty mrtvoly, tady jsou mrtvoly, jo? Uh-huh. Že, ne, že mě zabereš ty kosti. Jdu na to vecko, jak musím. Ještě ne. Chobotnice, vortexy! Je, můžu si udělat armor s ním? Koupa, to znamená jednou, velmi doba. Chceš by do té... Nemůžu se chytit do té plasti. No, právě, jo, jasný. No to asi ne. Jako, to asi dostává damage, ale nechytí se. No to ničí. No ničí. Dva, jedna, teď. Nice. Tak a teď, když ji naporcuješ, tak budu mít hlavu další. Tak já opravím tu past. Další, to je ten pavouk, ne. Ona skáče, bacha na ní, má haži ty mimina, myslím. Pojď, pojď. Au. Jasně. Chvěl puskat tě. Pro jeden celý armor. Pojď, tři, dva, jedna, teď. Vrzexky, pojď. Nemám. Ale ona by kámo zničila ten fialový jeden. Škoda kámo, já mám 4 fialové. Já mám 3. Od nich chceme tu hlavu, ona má tu hlavu zase. To už není moc pěkný. A past. To je v pohodě. Může nachystaná? Mhm, jo. Kdyby tam prošel, aby se do nich chytil, aby se posral. Zničil tu lavičku Vortexy, jsme měli v baráku. Možná ten to. Třeba mu čaj. Třeba. Že já bych si tu motorovku nechal se i na zabíjení těch kretenů. Jo. To je asi jediný způsob, jakože ho teď můžem zabít už ty. Když na mě teď mám spal strom, ty vole. Když to začal praskat. Nevím, co bych dělal, víš. Teď ještě větší jen grč. Musím mít 5 klad, potřebuji. Oh, chobotnice. To jsou vlastně dvě ty kůže, že? A doma. Jasné. A to je mutant. Motorovku. Pojď. Já na benzín do prdele. Můžu. Ona mi zničila mega moc armoru. Ale kde je nižší odhoda? Aha, ten armor.
ten, či je 3, 2, 1 teď. Já nemám žádný armor, já mám dvě teďka ty bílé čárky. F. Typek, který je zajímavě zemřel. Typek se to běru brutálně lako. Brutálně. Označeno. Ty označ. Je poblíž té vody. Nice. Tam mohlo být. Dog stepped on the bee. Kámo, tady taky dobrý jezírko, je strašně moc ryb. Znaš to tam. Dog stepped on the bee. Nevím, proč se to jmenuje forest, protože je to les. Protože je les, ne. Mám strašně moc masa, já už nevnesu maso, no. Takže nic nemám. Já mám 6 jelení kůží a 4 králičí. Okay. Paska, ty bylo žáka, mám konečně. Je paska. Tady mám kvůli pro paska. Mám další bombu. Prdele, já jsem sežil na mokomurku. Jaj. To přežiješ, nebo? A když ne, tak budeš mrtvý, jenom to je v pohodě. A žiju. Jo. Ale králi, to je debil úplně. Bíš rovně panenu zabočit doleva, chápeš? Jeden tomu stromu, co tady je někde. No. Pojď. U toho stromu měla být nějaká fotka, myslím, mají. Strom. A jo, a to já nevím, tam je loď nebo co? Co vypadá, že je? Až budeme mít... Postojíme tam. Až budeme mít houseboat, tak tam zahře. Kam notebooky? Paska, lidsku. No tak ta kozma, tak to neuzvedneš to. Kámo, konečně ten žralok, protože my jsme chtěli ty hlavy přece. Co to je vlastně? Tak se dáme domů, konečně. Točíš loď, aby jsme tam mohli sejít po těch schodkách. Proč tomu říkám do piči loď? Já nevím. Půjdem pak Jasona na točí. Baví tě víc tohle? Jo, ale už to nejde moc dlouho. Pojď. Takže prostě loď. That's all. A tady by možná mělo být gun part, ne? Někde. Nebo ne? Asi jsem začal zbytečně způsob. Já myslím, že ty, když máš ty brýle, tady někde se dá potopit nějaké jeskyni, ale nevím to přesně. Ty pod vodou ještě kus té lodi. Tam třeba něco mohlo být. To je obří kus té lodi. To je velké jak svině, kámo.
On bacha, ať se neutopíš. Pojď on dřevy. Jo. No. Vlastně nic nezbylo už. Jo, našel jsem to. Vortex, když pluješ do té lodi dovnitř, dostaneš se do nějaké jeskyně. Tam? Nic? Koupíš se? Aha, tam je voda, no tak tam nejdu. Tam je voda, my potřebujeme tu masku. My vevnitř je voda totiž. Ale dá se tam jít, to je dobré vidět. Potřebujeme tu masku najít, no. Vole, Ondřej! No. Kde jsi tak vzal? Jo, za tebou běží asi tak 6, no. A to se vyplatí! Je? Vole! Ondřej! Ondřej, vypadá to vážně. Ano, to vypadá velmi hodně. Vypadám na dění, že mám plno kostí.